Nový den, to je ranní zpravodajský blok na CNN Prima News, který vás každé ráno v 7 hodin provede vším, co byste měli vědět. Zprávy od vás z ulice i z celého světa, protože ten se nás týká čím dál tím víc. Od počasí a dopravního zpravodajství přes zásadní události včerejšího dne až po aktuální témata a novinky, které by vám neměly uniknout. Těšíme se na vás každé všední ráno. Ranní blok Nový den od pondělí do pátku v 7 ráno na CNN Prima News.